Krásný den. Dnešní video je o tom, jak vztahy s našimi rodiči nebo atmosféra, která byla doma v dětství, může významným způsobem ovlivňovat naše budoucí vztahy a náš budoucí život. K vysílání mě inspirovala tahle otázka. Může pramenit obava a bloky ve vztahu s partnerem z dětství? Jakmile mám s přítelem něco vykomunikovat, cítím blok, sevření v těle, popření sebe sama, podřízení se spíše druhé osobě. Můj táta byl hodně autoritativní. Je možné, že mi přítel zrcadlí jeho? A je možné to nějak přenastavit, poléčit? No a jak už tušíte z mých úvodních slov, velmi často si odkládám počítač s otázkou, velmi často nás právě zkušenosti z dětství obrovským způsobem ovlivňují do dalších vztahů. Často je to právě máma a táta, který slouží jako takový model pro našeho budoucího partnera či partnerku. A velmi často se stává, že si vybíráme někoho, kdo je podobný našemu rodiči. Ženy mnohdy někoho, kdo je podobný tátovi, třeba svou autoritativností nebo naopak určitou formou své nepřítomnosti, pokud tam táta například moc nebyl přítomný nebo ho ani v dětství nezažili a vyrostli s maminkou, která se o všechno musela postarat sama. A tak i ta holčička nějakým způsobem načerpala do sebe, jaké to je, když se o všechno potřebuju postarat sama. A často to tato holčička v dospělosti velmi dobře umí, velmi skvěle všechno zařídí sama a pokud si vybere muže, tak on může být tím, řekněme, jako slabším, nebo ona může mít opakovaně pocit, nemůžu se na něj spolehnout, není tady pro mě, všechno musím zařídit, protože kdybych to neudělala, tak to nebude vůbec, a nebo to nebude dost dobrý. A nebo, jako se ptala žena z dotazu, táta byl autoritativní a já, když mám něco vykomunikovat s partnerem, tak se cítím stažená a zablokovaná. A právě v těchto chvílích se aktivují ty dětské pocity a na hluboké podvědomé úrovni, i když to třeba není vůbec na místě. A může být, že si žena s autoritativním tátou vybere autoritativního partnera, ale někdy ten partner vůbec nemusí být tak autoritativní, ovšem ona má pocit, že se mu nemůže svěřit, že nemůže něco chtít, už jako kdyby preventivně. Někdy se navíc stává, že si vybereme rodiče hodně opačného od toho, co jsme měli doma, a takže pokud například jste zažívali nějaké velké drama jako děti, tak je možné, že jste si vybrali partnera či partnerku, který se projevuje hodně klidným způsobem. Ale z toho, co pozoruju, mnohem častěji jakoby sáhneme po někom, kdo se tomu rodiči podobá, ať už tátovi v případě výběru partnera, anebo mámě v případě výběru partnerky. A může to být i nějaká vizuální podoba, ale hodně to bývá právě taková jako kdyby energetická podoba, protože tam cítíme lásku. A dokonce, i pokud náš rodič tu lásku neprojevoval nějakým skvělým způsobem, tak ten náš systém si to vyhodnotí jako, že tohle je láska, tohle je domov. A máme v sobě podvědomou tendenci vytvořit podobnou kvalitu vztahu právě i v dospělosti. A tohle se děje znovu a znovu, ale není to zase nějak fatální, protože my můžeme vykročit i z této tendence, kterou v sobě mnoho z nás má, na té či oné úrovni. A ta první věc je zvědomování. První krok je, že tu dynamiku začneme vidět. A říkáme si, třeba jako ta zatelka, aha, já se s tím svým mužem cítím vlastně jako s tátou. Já jsem zablokovaná, nemůžu pořádně promluvit, moje tělo se chová, jako kdybych měla strach. Takže to je ten první krok, je to rozpoznání, zvědomění. A už to je velký krok
řekněme, ke svobodě, jako k tomu osvobození se od daného vzorce. Je to to, že já si dovoluju danou dynamiku pozorovat a spolu s tím pozorováním si uvědomuji, aha, tady se projevuje něco z mého dětství a já se chovám, řekněme, v určitém půdu sebezáchovy, ale teď už já se nemusím zachránit. Teďka už jsem v úplně jiné situaci, teďka už mi nejde o život, jako když jsem byla malá. Myslela jsem si, že mi jde o život. No a už tohle samo o sobě může pomalinku, ale jistě pozvolna měnit dynamiku našeho prožívání. Nechtějte po sobě, abyste rovnou to vnímali jinak. Dovolte si cítit se stejně a jenom tam vpustit tu část, která to vidí. A vy si říkáte, aha, už to mám zase, stažený břicho, sucho v krku. Ale nechtějte po sobě, aby to tam nebylo, abyste se cítili uvolněně a suverénně, protože to v prvním kroku většinou nejde. No a pak je druhý krok a to je něco, co bychom mohli nazvat jako třeba přeprogramování nebo rozšíření reality nebo ukotvení nové reality. A tenhle princip funguje na základě toho, když si dokážeme představit a prožít v sobě něco, co jsme třeba nikdy v životě ve skutečnosti nezažili. Co to může být? Příklad. Mnoho dětí vyrůstá jenom s jedním z rodičů. A to znamená, že máma nebo táta tam nějakým způsobem chybí. A když jsem dospělá, tak potom mám zkušenost, aha, takže já vím, jaký to být třeba s mámou, ale vlastně nevím úplně, jaký je to být s tím tátou, jaký to je, když on je tam stabilně. A můžu mít tendenci vybrat si partnera, který taky nebude stabilně vedle mě. Nebudu mít ten pocit, že se o něj můžu opřít, že se vedle něj můžu uvolnit, a možná můžu mít pocit, že on třeba kdykoliv zmizí. A tyhle pocity často mívají děti těch, jejichž rodiče se rozvedli a někdy to mohlo být pro ně i velmi náhlá situace. A často to mívají i děti, z nich jeden z rodičů odešel třeba i nějakou tragickou nehodou. A je tam najednou to, aha, tak já se vlastně nemůžu otevírat do lásky, protože to může kdykoliv skončit. Pochopitelně po lásce hluboce toužíme. A tak jde o to vytvořit v sobě nějaký nový prostor, kde tu lásku můžeme zažívat v uvolnění a stabilně. A ten vnitřní prožitek v drtivé většině případů předchází tomu, aby se to takzvaně propsalo i do té reality. To znamená, že já někde v sobě potřebuju připustit, že to může být jinak. V případě dané otázky to znamená, že si začnu představovat například o samotě, ne v kontaktu s partnerem, ale začnu si představovat, OK, takže jaký to je, když já ho chci o něco požádat a normálně bych byla nervózní, stažený hrdlo, nic bych ze sebe nevypravila. A tak jak by to vypadalo, kdybych se cítila jinak? Jak by to vypadalo, kdybych se cítila uvolněně? Kdybych se cítila sebevědomě? A začneme si představovat tu situaci, kdy já o něco požádám a je mi v tom hezky, jsem v tom přijatá a je mi vyhověno. Jo, protože myslím, že tyhle dvě části tam můžou být také důležité, že třeba od toho táty, když už o něco bylo požádáno, tak přišla nějaká příkrá reakce, například. A tak je teď to o té hře představit si, že tam přichází jiná reakce, o něco požádám a je tam přijetí, je tam ano, je tam s radostí. A tohle je ten nový pocit, tomu já říkám tvoření ve vákuu, kde vy čekáte, že přijde studená sprcha a najednou tam přijde láskyplné obětí. A když se to řekne, tak je to vlastně velmi jednoduchý princip, ale je obrovským způsobem účinný. A je o to účinnější, o co víc si dovolíme zažít ho v sobě do svých buněk, jo? Do každé části našeho těla. Není to jenom o uvědomění,
ale ta síla přichází skrze prožitek. Takže je to uvědomění spojené s představou, spojené s prožitkem a pocitem a to má obrovskou sílu. Pak je to v podstatě o ukotvování toho nového prožitku. Takže například si každý den znovu a znovu představuji, že přicházím za partnerem a komunikace probíhá v lehkosti, přijetí, je mi vyhověno, já se cítím svobodně, uvolněně a tak dále. A je to takové to fake it until you make it, zkoušíme to, až ono se to začne dít. Protože čím víc se v nás tahle nová zkušenost ukotvuje, tím se mění i naše energetické pole. Je velký rozdíl, když já přijdu o něco požádat a jsem celá v napětí a v podstatě už vím, že dostanu ne. Já už přicházím se staženým břichem, staženým hrdlem a vlastně energeticky volám potom, aby mě odmítli, aby mi nevyhověli nebo aby se na mě dokonce obořili. Jo. Tuhle část je důležité nepodceňovat. My si myslíme, že to, jak se druhý chová, souvisí s ním. I to, že se například chová příkrým způsobem. Ale velkou část v tom hrajeme my sami. Protože když přijdu o něco požádat, ale hluboce cítím, že mi nebude vyhověno, tak přitáhnu mnohem víc reakcí, kdy mi skutečně nebude vyhověno. Když přijdu požádat v uvolnění a s takovou jistotou, že je to něco, co přijde, co mi náleží, co se stane, tak vytvářím úplně jiný energetický kontext pro to, aby se to dělo. A tady můžete vidět, jak nás programy z dětství a z dalšího života velmi silným způsobem můžou i limitovat, pokud jim dáme sílu nás limitovat, ale limitující programy máme všichni, nicméně každý z nás s nimi můžeme pracovat. Tím, že si je zvědomujeme a tím, že si je přenastavujeme. Pochopitelně je potíž v tom, že ne vždycky si dokážeme zvědomit, co všechno nás limituje. A tady je takový krásný pomocník, jmenuje se přepis limbického otisku. A je to velmi krásná, hluboká meditace, kterou provázím se svým kolegou ve formě 5hodinového online workshopu, který probíhá zpravidla v podvečer a večer. A tahle zkušenost vám dává prožitek, kdy se jakoby narovnává, léčí a doplňuje, dovyživuje spousta zcela zásadních, klíčových událostí v našem životě. Přepis limbického otisku je provázená cesta s nádherným hudebním podkresem, který pomáhá hloubce prožitku a otevření srdce. A ta cesta vede přes klíčové okamžiky našeho života. Od prenatálního období, které také působí na nás, na naše podvědomí, na naše další prožívání, přes okamžik zrození, rané a pozdější dětství i dospívání až na práh dospělosti do 18 let. A právě v tomto období se děje řada situací, které formují celý náš další život, které formují naše prožívání, které formují naše sebevědomí, naší seberealizaci, naší chuť tvořit a formují obrovským způsobem vztahy, které v životě vytváříme s druhými. No a právě na všechny tyto okamžiky my se díváme a nastavujeme je tím nejlepším možným způsobem. To se mi na přepisu limbického otisku velmi líbí, protože on není o tom, že bychom se začali šťourat v nějakém traumatu našeho života, v tom, co bylo bolavé. Naopak, my se díváme na to, jaký by byl ten nejlepší možný průběh v těchto klíčových životních situacích. A přitom se může uvolnit občas nějaká slza, dojetí nebo uvědomění, že to vlastně bylo jinak. Ale spíš než slza smutku, je to, jak už říkám, slza dojetí, protože je to v ruku v ruce s prožitkem toho, aha, takhle krásné a naplňující a vyživující to může být. Je to zkušenost, kdy vy jste tvůrci svého života, máte zadané určité klíčové momenty, pilíře,
ale ten obsah je na vás. A já miluju tenhle princip, kdy skrze takové tvoření vlastní minulosti můžeme naprosto reálným způsobem ovlivňovat naší současnost a tím pádem i naší budoucnost, protože my díky té zkušenosti měníme své vnitřní nastavení, měníme své energetické pole, měníme svoje myšlení, měníme svoje vyzařování. A kromě toho je to zkušenost, která bývá velmi uvolňující, velmi dojemná, velmi láskyplná. A na konci zpravidla v chatu čtu spousty komentářů, které jsou o tom, že účastníci v sobě cítí hodně lásky, že se cítí milovaní, že cítí, jak milují celý svět. Je to opravdu velmi láskyplná zkušenost, že cítí svou sílu, že cítí, že můžou tvořit to, co potřebují, a také, že cítí obrovské uvolnění, protože ze sebe díky tomu můžeme i jakoby sejmout něco, co v našem životě bylo bolavé, složité, ale v určitém stažení jsme si to nesli dál. Pokud jste ještě se s přepisem nesetkali, určitě vás chci inspirovat, abyste si tuhle zkušenost dopřáli. A pokud už víte, o čem mluvím, tak přepis je nádherná zkušenost i proto, abyste si ji znovu zopakovali a třeba doladili určité části toho příběhu nebo do větší hloubky prožili. Protože je to, jak už víte, vy, kdo znáte, meditace, která má obrovské množství vrstev a dějů, které si do ní můžete ložit. My přepis limbického otisku v době, kdy natáčím video, vysíláme zítra, 4.4.2023 od 17 hodin a končíváme zhruba kolem 5. Pokud se díváte ze záznamu na tohle video později, jděte na můj web denisapalečková.cz a najděte si aktuální termín přepisu limbického otisku. A jinak, protože často lidem vrtá hlavou, jak to celé probíhá, co na to potřebují, tak zmíním právě i ty praktické věci. S vysíláním začínáme v 17 hodin a první hodina bývá věnovaná tomu, abyste zhruba pochopili, o čem to je, abyste pochopili příběh za přepisem limbického otisku, kdo ho vytvořil, s jakým záměrem, proč a jak funguje a jak tuhle zkušenost co nejlepším možným způsobem využít pro sebe, tak aby byla co nejhlubší a nejefektivnější ve vašem životě. No a zhruba kolem 6. až 6:30 jdeme do samotné meditace, která má pohybovou přípravu a při ní už je dobré, abyste byli nerušení, pokud možno. Takže zatímco tu úvodní hodinku můžete strávit třeba i s dětmi v pozadí nebo se sluchátky a děti si hrají v pozadí, tak mezi 6. a 8. přibližně už chcete být hodně nerušení, pokud to jde. A je vhodné, i když si můžete dát hudbu na hlas, která tam je, zejména na takové úvodní uvolnění těla, protože čím volnější naše tělo, tím hlubší je náš prožitek. Takže můžete chtít třeba využít i sluchátka, pokud byste rušili někoho v okolí. A nebo máte ta sluchátka, aby vás nerušilo okolí. A zhruba ta 6. až 8. hodina patří samotnému prožitku, přepisu, kdy jste vnoření do svého vnitřního světa, představujete si, cítíte, prožíváte. A plus minus kolem té 8. nastává integrační část, kdy ukotvujeme vaše prožitky, může proběhnout i nějaké sdílení, vzájemná inspirace a otázky. A také vám dáváme pár tipů, jak využít tu sílu přepisu limbického otisku v tom praktickém každodenním životě. A ta úplně závěrečná část, což bývá zpravidla poslední hodinka mezi 9. a 10., dáváme prostor pro jakékoliv dotazy, na které odpovídám já nebo můj kolega Richard. A my společně s Richardem už 20 let učíme kurzy, kdy se věnujeme zejména tématům vztahů, partnerství, intimity. A tak nám můžete pokládat otázky k jakýmkoliv tématům, které se třeba netýkají ani vyloženě přepisu limbického otisku, ale třeba právě vašich vztahů nebo dalších aspektů vašeho života. A my v rámci naší
inspirace a zkušeností odpovídáme tak, abychom vás co nejlépe podpořili. Tak to jsou praktické informace k přepisu limbického otisku a kudy vede cesta k přepisu na mém webu denisapalečková.cz. V kalendáři akcí najdete aktuální termín a hledáte přepis limbického otisku, přihlásíte se, vyhlížíte e-mail a potvrzovací e-mail někdy se stává, že skočí do spamu nebo do hromadné pošty, takže prohledáte spam, prohledáte hromadnou poštu. Kdybyste nikde nenašli nic, voláte nebo píšete naší asistentce, mobil najdete na mém webu, e-mail najdete také na mém webu. A v den, kdy se přepis koná, se připojíte přes Zoom, můžete k tomu použít svůj mobil, počítač, tablet, každopádně potřebujete internetové připojení a je to zkušenost, která běží pouze naživo a nikoliv ze záznamu. My k přepisu nepořizujeme žádný záznam, proto opravdu potřebujete mít čas v danou chvíli a internetové připojení v danou chvíli. A pak už se připojujete, můžete využít možnosti přihlásit se už v 16.30, pokud si to chcete otestovat předem, zda všechno funguje, zda dobře slyšíte, vidíte a tak dále. Takže už od 16.30 probíhá zkouška připojení a od 17 hodin pak samotný program. Já doufám, že jsem vás namotivovala. Já osobně přepis limbického otisku miluju. Provázím jim lidi už od roku 2011, kdy jsem se s touto metodou seznámila a udělala jsem si u Eleny výcvik nejenom na přepis, ale i další věci. U Eleny Tonety, zakladatelky přepisu. A velmi ráda tuto metodu využívám, protože obrovským způsobem podporuje témata, která souvisí s tou mojí hlavní doménou. A to jsou vztahy, intimita, seberealizace, život, který vás baví. To všechno je ukotvené právě i v limbiku, jak mu říkáme. Takže budu moc ráda, když se uvidíme přes obrazovku společně na přepisu limbického otisku. Já už se moc, moc, moc těším a upřímně můžu říct, že navzdory tomu, že jim lidi provázím už od roku 2011, jak jsem zmínila, tak mě pořád znovu a znovu baví a pořád se mě obrovsky radostně dotýká to, co vím z komentářů anebo pak i z pozdějších e-mailů, co díky přepisu limbického otisku lidé zažívají, jak v tu danou chvíli, tak ale i později ve svém životě. Doufám, že jsem vás nalákala, doufám, že jsem vás inspirovala, doufám, že jsem vám i ukázala praktické cesty, jak se zmíněným tématem zacházet. I pokud byste se nepřipojili na přepis, tak můžete samozřejmě čerpat z tohoto videa a využít rady, které tu jsou. A budu se moc těšit opět na viděnou.